Základní sestavu Plzeňské Viktorie. Dámy a pánové, pojďte se ozvat. Číslo 1 Matuš Kozáčí. Číslo 8 David Vítecký. Číslo 10 kapitán Plzeňské Viktorky Pavel Horvát. Číslo 14 Radim Hřezík. Číslo 16 Vladimír Hrdina. Číslo 19 Jan Hrdařík. Číslo 21 Václav Hrdářská. Číslo 23 Marek Hrdář. Číslo 26 Daniel Hrdář. Číslo 27 František Hrdář. A číslo 28 Marián Čišovský. A teď pojďme vzdát hold, dámy a pánové, hlavnímu trenérovi Plzeňské Viktorie. Je jím pan Pavel Hrdář. Hlavními rozhodčími Vinny Dobrý a Mančitelce mistr Viktor Kasal, asistent Lefries a mistr Gabor Oreš a Georgi Ring. Additional assistant Lefries a mistr Tamáš Bonár a Mihály.